Vítejte u nového videa na kanálu Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak otevřít anonymní okno. Poté, co budeme v prohlížeči Google Chrome, klikneme na tři tečky a tady dáme otevřít nové anonymní okno. Tak zde se nám otevře anonymní okno. Pokud máte dotaz ohledně tohoto rychlého tutoriálu, tak napište do komentářů. Pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.